that's the greatest rock and roll band in the world. So you should know who that is. You mean it's not the Chapel? I first saw them in Singapore in 1966, and the local newspaper said that this was the last chance we would have to see this band because they were going to break up soon. That was in 1966. And they're still rolling around. Yeah.
kritiky tady ne ze zprávy, ale že Renoma Různá otevřená hodinka. Tohle je jedna z nich. Písničku všichni znáte. Naším bubeníkem Carlosem a
Oni tam přijelo kapela, přivezli vždycky dobrý bicí, ale neměli je naladěný, tak on celou dobu ty z kapely zkoušeli, tak ty bicí pečlivě naladil. A pak to opravdu hrálo úplně jak vážně. Krásný zážitek. A to se mistr, ale bohužel nehraje s námi. Tím pádem je pohoda v kapele, nikdo se nehádá.